Dobrý den, jmenuji se Filip Valmíček, vítám vás u dnešního podcastu Příliš nebezpečné finance a se mnou dnes tady sedí. Ahoj, Zygmunt Grudinský. Ahoj, Marek Kubis. Zdravím, Tomáš Kovař. Dnes se budeme bavit o emočních nákupech během Vánoc a rovnou mám tady takovou statistiku, která ukazuje, že každý desátý Čech si na Vánoční dárky půjčuje a to i přesto, že 95% lidí u nás v České republice si myslí, že to je špatně. A dokázal byste mi říct, proč si myslíte, že tomu tak je, co jsou ty důvody, že lidé i přesto se vlastně zadlužují? No vývoce. tak i protože bych řekl, že to jsou nezvládnuté emoce hlavně. Takže obecně většina lidí ví, že je špatně financovat Vánoce, dovolené a tak na dluh, ale ty emoce, že by dětem nekoupili dárky pod stromeček, nebo by třeba ten standard byl nižší než v minulých letech, nebo by neli na dovolenou prostě do Chorvatska, ale jeli by třeba někde v Čechách, i když samozřejmě ta dovolená kolikrát v Čechách vyjde drážně zahraničí, to by prostě to ego nebo ty emoce to neunesou a proto to radši financují na dluh. Já dokonce ze své praxe už jsem zažil takové případy, kdy si někdo koupil jako televizi na zpátkový prodej a obratem šel zastavit do zastavárny a z toho šel koupit peníze, teda jako dárky na Vánoce. Jo, to, to jsem taky no, zažil. Nebo od operátora, co si naběrují a... jako elektroniku. A pak to zastaví v zastavárně a nakupují. No. A přesně jak říká Ziggy, za mě je to o tom, Není to o finanční gramotnosti. Já nevěřím tomu, že všichni ti lidé, kteří si půjčou na Vánoce, jsou negramotní ve slova smyslu, že by to nechápali, že to je špatně. Já si opravdu myslím, že to je spíš o těch emocích. Dobře, tak kdybych to měl pojmenovat, tak jsou to ty emoce, že chcou udělat radost svým blízkým, i přesto, že na to ty prostředky nemají a ty emoce je ovládnou natolik, že i přesto ty dárky nějakým sem koupí. Já si, te... ano, a taky si myslím, že jedna z dalších věcí je nějaké jakby odměnění. Že si chtějí odměnit třeba za ten celý rok, že si řeknu třeba OK, tak já se na ty Vánoce teda odměním, mám to volno, chci si užít tu, ty Vánoce s rodinou, nějak jim udělat prostě radost. A co bude, to budu řešit zase ten další rok, kde budu stejně prostě pracovat. Zakončil bych to asi takovým krásným motem, který si asi ti lidé říkají, a to je peníze byly my nebudem. A nebo to jsou problémy budoucího Marka. Ne, peníze je, budou, mi nebudem vystřihneš to prosím peníze budou, my nebudem problémy budoucího Marka ne, to jenom mě já jsem říkal peníze jo, které, takový, ba jak laj se v tom budeš mít v tom videu ne, samozřejmě to nejde, my nebudem. <laughs> no jak by proč, že to jsou ty emoce a potom to... Jo, jo, to, co, to, já bych navázal na Ziggyho. to, co říkal Zigi, je to prostě šílenství. Jo? Když se na tím jako racionálně zamyslíme, tak já se odměním na Vánoce tím, že další rok, dva, nebo jak dlouho budu prostě splácet uh, úvěr, který jsem na ty Vánoce vzal. Takže když na ty Vánoce vezmu jako úvěr 30 tisíc, by musel třeba, nevím, z kontokorentu nelepe nebo z kreditky, takže za to zaplatíme jim 20% za rok tak mě to, že tam jako jeden večer pod tím stromkem se budeme tvářit, že to je super všechno. Tak za další rok, pokud to splatím, zaplatím 6 tisíc, pokud budu splácet dále, tak to bude víc než 6 tisíc, jo? Jako třeba na dlouhém horizontu. A nechápu, jako nebo nechápu, myslím si, že to je něco, co je úplně blbě. Tak pokud ještě, ještě to je jako financované tou kreditní kartou, tak si myslím, že to je v pohodě, protože tam je bezúročné období. Že? jo. že, jako, že lidi, co si potřebují 30 tisíc na Vánoce, tak do 55 dnů splatí ten úvěr, jo? Uh, můžou přijít nějaké roční bonusy, že jo? Já bych tak... za to nebojoval. <laughs> no, <laughs> no, jako zdej to, tady to nejde. Do křížku ne. s Markem nechceme jít. No. Ne, to není o křížku, to je o tom, že ta finanční gramotnost, a sami víte, když jsme chystali jako podklad na ty přednášky, je za mě mnohem víc o emocích, než o tom, že by ti lidé jako neuměli racionálně uvažovat. Jo? Je to to samé, jako určitě 9,9 z 10 lidí by řeklo, že kouření je špatné. A lidé kouří. Jo? Alkohol taky nebude dobrý a stejně jsou hospody pořád plné. Takže takže není to o to, že by ti lidé nevěděli, že dělají něco špatného, ale nejsou schopni kontrolovat své chování a své moce. Mm -hmm. A měl bys na to nějakou pomůcku, jak se tady tomu předejde, jak tam zapojit tu racionalitu do toho průběhu, řekněme, nakupování těch dárků? Přiznat si barvu. Že prostě tyto Vánoce třeba na základě, já energetické krize nebo čehokoliv jiného, kde se zvýšily náklady té rodiny, tak prostě si přiznat, že prostě tyto Vánoce budou trošku horší. Jako já jsem to mimochodem, mimochodem já jsem to opět stejně jak říká Tomáš, prostě řekli jsme si, že letos ty Vánoce nebudou takové divoké. E, za druhé, hle, mám dvě malé děti, dostanou stejně tolik dárků, že si ve finále neví, s čím si mají hrát a po prostě dvou, třech týdnech většina těch věcí skončí někde v krabici. Jo, malá má jako plný pokojíček, plný hraček, aby jsme se dívali, co jsme koupili my a to třeba tři věci, ani ne ty velké. Jo, takže za mě to nemá úplně smysl, jak říká Tomáš, přiznat si barvu a hlavně, Uh, si jako sám sobě trošku, nebo to už jsou potom ty věci, jak to řešit, sám sobě odargumentovat, proč bych si to neměl koupit. Jasně, takže prostě každý ten dárek víceméně promýšlet, jakoby říct si... Jo, tak da, da, dárek jak dárek, potřebuji jo, já nevím, co, jako co, je, co, je, co vy máte na Vánoci rádi? Teď vám není deset, jo? Nejsou to už jako, podle mě to nejsou dárky, jste rádi za to, jaké dárky dostanete na Vánoce? Ne, jasně, tak jako tou hodnotou třeba pro mě je ten čas strávený. Přesně, s rodinou. a jako čím jsem starší a starne i ta rodina, tak já třeba vidím, že to je to jako čím dál vzácnější a že už ne všichni z té rodiny tam jsou na, na ty Vánoce. Takže já si užívám to, že prostě 24, 25, 26 jsem v nějakém rodinném kruhu, je tam čas i pokecát, nikdo nikam nespěchá. Rozhodně to není o tom, jestli prostě dostanou takový makový dárek. U malých dětí to jako chápu, to je něco jiného. Ale malé děti neví, kolik jako stojí věci peněz, a xkrát jsem viděl to, že vlastně dostanou děcka jako drahé věci a oni jsou nejšťastnější z té úplně největší blbosti. Mm, nikdy Kdy víc toho obalu než samotného dáku. Přesně tak. Jo. To jsou mimina, že? Tak to, jak to šustí, tak to je úplně lepší. Jo. Já Vánoce, kde to Filipová měl měla přesně takhle. Nešťastnější nejšťastnější z té úplné blbosti. Jako... Ty ji znáš, jo? já znám, no. Máme společnou historii. I společné luno. Mamika od Marka je jedna z posluchajících. <laughs> Posluchačka naše. Ne. Velká kritička. Jestli jest, jest, jest můžu k tomu něco dodat, tak taky si myslím, že největší problém je právě v komunikaci, protože jsem se setkal, že nej, nejdražší dárky a nejvíce za, zadlužují právě jakby uh, lidi, kteří mají nejhorší jak by vztahy v té rodině a chtějí si strašně jak by dokázat koupit těm dětem šílené prostě iPhony a tak a než prostě uh, opravdu to odkomunikovat, uh, že to je o té atmosféře, o té rodině, aby se sešla a strašně chtějí prostě vykoupit uh, ty ostatní tím, že jim koupí prostě drahé dárky, aniž by si vlastně uvědomili, že ten smysl Vánoc je úplně někde jinde. Takže za mě největší chyba prostě v té komunikaci. A může to být nějaká forma maskování, že jo? Si budeme, jako pokud je nějaký člověk, který třeba nechce uh, se rodině sdělit, že třeba, nevím, se mu nedaří v podnikání nebo vyhodili z práce, tak prostě si vezme nějakou půjčku, aby ty Vánoce byly stejné jako loni a ne... A ještě a jako, jako přitlačit, což je podle mě úplně to nejhorší, že se hmm. tím zamyslím, tak přece jako nechceš, aby tvůj partner se o to víc musel stresovat a o to, jako to pro něho bylo potom těší, jenom aby jsme se tvářili, ty Vánoce jako byly super a to, co říká Ziggy, takové to kompenzování si těch rodinných vztahů, že vlastně děcka mě celý rok nevidí doma, tak jim pak naložím iPad a iPhone pod stromek. To už je potom zase o nějaké jako finanční gramotnosti a o tom, jestli prostě v jakém jsou dětí děti věku, jestli ten iPhone potřebuje a tak dále. Takže za mě je to o práci s vlastníma emocema a ty Vánoce obzvlášť, jo, veškeré nakupování a utracení peněz je jako hodně o práci s vlastníma emocema, ale ty Vánoce jsou ještě víc. V době dnešních sociálních sítí, kde se každý předhání, kdo pod stromkem má víc dárku a hodí to na Instagram, jakou tam má obrovskou hromadu, uh, já nevím, moje děti už podle mě po osmém dárku jako nejvíc rozbalují reálně. Jo, a zase to letos bude, až budeme mít 25. velkou rodinu sešlost, tak prostě víme, jak ta, ta, ta malá prostě bude brát už pátý dárek. Ož už to nezajímá. ona si se hrát s těma prvníma třema. Mm -hmm. jo, takže podle mě prostě to jako nedává úplně smysl. Jasně, tak jako někdo si to samozřejmě může dovolit si ty dárky nakoupit a tak dále. Záleží no. vždycky, jak je, jaké kdo má poměry. Ale pro ty lidi, pro které se teďka aktuálně navýšily ty náklady, Myslím. ta budoucnost je nejistá, co se týká těch... Energii a podobně, všeho díky jako. zvýšené inflace, ano. přesně tak. Tak tam je za nástroj, proč si to odkomunikovat a prostě pobavit se i o tom, vlastně ideálně se, svou, se svým partnerem a nějakým způsobem se pobavit do tom budžetu a jak chceme ty letošní Vánoce prožít? Přesně, jak říká Filip, a hlavně jak chceme, aby ty Vánoce ovlivnili následující měsíce nebo rok. Jo, Jestli to už jsem ještě Bůh ví, jak dlouho, protože ono většinou ty náhody se tak začnou jako nebo ty, ty, neštěstí, nebo kteří budou najednou. Takže já si půjčím na Vánoce, v lednu se mi pokazí lednička, pak jsem ještě v únoru auto a najednou nejsem jako minus 20, ale jsem minus třeba 100. A už se s tím se tím potáhne rok, dva, tak jestli není lepší udělat si jako Vánoce skromnější, samozřejmě nějak to vyřešit třeba k dětem. A, mít prostě rezervu, ty peníze ušetřit a když prostě i neutratím a další rok bude bomba, všechno se změní, spadne inflace, zrostou platy, no tak ty Vánoce další rok budou dvakrát lepší, tak koupím dva iPhony každému dítěti třeba. Jako, Do každé ruky jeden. Ano. A dvoje Apple Watche. <laughs> Ono, ono občas je to i o té jak by kreativitě, protože si myslím, že lidé šahají po těch dražších dárcích, protože to přijde jednodušší, ale opravdu se pobavit s tím partnerem i třeba s těma dětma. A pokud se jako bojí toho zklamání, že třeba zklamou ty děti, když řeknou, že letos nebudou tak bohaté Vánoce nebo prostě něco, tak to v úvozovkách jak by prodat na něčem jiném, na nějaké atmosféře nebo si udělat toho takovou hru, že budou dárky jenom na písmenko dané, nebo že prostě jak by zapojit tu kreativitu, protože já si taky myslím, že lidé se bojí jak by toho zklamání, že ta úroveň nebude prostě stejná, že to furt musí posouvat dále mm -hmm. a dále, jak tady říkal třeba Marek, že to dávat na sociální sítě a tak a tak, tak prostě zapojit tu kreativitu, necpat do toho opravdu ty peníze, aby nemuseli brát prostě půjčky, ale být jak by jenom kreativní, popřemýšlet nad tím. Mm -hmm. uh, možná bych ještě chtěl jako k tomu jednu věc, já bych to nestavil na ty Vánoce, jo, ty emoční nákupy nebo emoční nakupování, to se jako děje celý rok. Jo, podle mě, teď možná budu označen jako vím, sexista, ale s tím jako více se setkávají ženy, které často prostě kompenzují třeba stres práce nebo něco tím, že jdou nakupovat. Jo, a tady, tady je to ještě jako, s tím se dá lépe pracovat. Tam je menší podle mě společenský tlak než na ty Vánoce. Jo, to prostě chce to na rovinu jako koule, říct letos prostě Vánoce se škrtáme na třetinu, jo, prostě nepojedeme do Alblížova, zajedeme se dvakrát na Bílou nebo na Vaňku v Kopec. Širk. Nebo do Polska, jo, jasně, ale prostě nepademe do, do Albe jako na týden. Nebude prostě tolik dárků, bude méně dárků. A to je, jako chápu, že to je pro někoho těžké, ale jako jde o to pracovat s tím po celý rok a uvědomit si za mě, že vlastně peníze, které dávám za cokoliv, ať už jsou dárky, kabelky, já nevím, auta, teda, je to vlastně peníze, jsou jako jiné vyjádření času. Mm -hmm. Jo, já někde svůj čas měnu za peníze. V zaměstnání, v podnikání je to jedno. A teďka, k těm Vánocům, jestli třeba moje děti chcou, abych dal na Vánoce o 30 tisíc víc, a vím, že těch 30 tisíc mi trvá třeba vydělat 60 hodin, pokud mám třeba 5 hodinu na hodinu, a o 60 hodin víc byl v práci, nebo aby měli chučího Ježíška v vozovkách, ale těch 60 hodin jsem s nima strávil na výletech, doma, jako kdekoliv prostě, při jakékoliv aktivitě. A já si myslím, že každé to dítě, když vynechám puberťáky, kteří fakt jako, potřebují prostě značkové iPhone, tak upřednostní to, aby ti rodiče se jim věnovali, než aby jako to jako takhle vyměnili. A to samé přes ten rok. Prostě stojí mi za to, abych si koupil, já nevím, novou bundu za 10, abych prostě musel 20 hodin jako strávit v práci navíc a nemohl se věnovat za tomu, co chci. je to prostě za mě jako ve chvíli, když člověk začne přepočítávat ty výdaje jako na čas, který musí obětovat tomu, aby jako si to mohl koupit, tak zjistí najednou, že. Nebo já jsem začal ty věci dělat úplně jinak. Jasně. No, Aleť už to je prostě elektronika, auta, cokoliv, dovolené, prostě ne. Jo. To znamená, může být i takovou pomůckou si to přepočíst. Jo, na jasně. čas. si svoji práci. hodinovku, u zaměstnance bylo jednodušší, u podnikatele. To je v podstatě tak jednoduché. Podívám se, kolik hodin pracuji a kolik, kolik jako peněz vydělám za měsíc. Udělám si to nějakou hodinovku, protože samozřejmě málo který podnikatel pracuje. Třeba my nepracujeme s klienty jako 8 hodin, v kuse, mm -hmm. že jo, děláš nějaké věci okolo. Přepočítáš si to a teď si řekneš: Chci prostě nový iPhone, bude mi to stát budu doplacet 15 tisíc, stojí mi to za to, abych tam 30 hodin pracoval navíc, 45 hodin pracoval navíc, nebo ne, nebo mi to třeba nestojí. Jasně. Jo? Ale najednou já jsem třeba že mi spousta věcí jako za to nestojí, abych ten čas tomu obětoval. Jo. Uh, to byla jako hodně hluboká message. A jako je pravdivá. Takže... Jo. Jako já třeba využívám mi to u těch emočních nakupů, těch Vánoc, že já si jako dávám nějaký, nějakou dobu jako uh, od té chvíle, kdy se roz, začal jsem uvažovat, si chytré hodinky a asi jako tři měsíce jsem si to jako intenzivně vymlouval. A tři měsíce to trvalo, než jsem se jako rozhodl, že jo, fakt jdu a šel jsem si je jako koupit. A fakt se snažím najít jako ty negativní věci, proč to vlastně nepotřebuju. Jo. Nebo ty, ty bezradové sluchátka, že? Jasně. Pamatuješ si? Pamatuju si, pamatuju no. si, pamatuju. Ano, jako já se to klidně veřejně přiznám, že jsem byl velký jako odpůrce bezdrátových sluchátek a od chvíle, kdy jsem si je koupil, tak jsem skoro nevytáhl z uší. Děkuji ti, takže si takový dáváš tu zpětnou vazbu. Nastavuješ mi zrcadlo, takzvaně. Přesně tak. Mirror. Co se týká těch emočních nákupů, tak si myslím, že jsme to už víceméně rozebrali do detailu a není moc co k tomu říct, ale emoce jsou zpěty určitě i s investováním a neodmyslitelně k ním patří. Za mě se třeba nedá investovat bez emocí, nebo takhle, jak se to říká, že ty k tomu prostě neodmyslitelně patří. A jak to vnímáte vy u vašich klientů v současné době, emoce a to, co se aktuálně na trzích že se jim jednoduše od začátku roku nedaří? Jako já to nevnímám od začátku roku, já to vnímám od začátku toho, co tu práci dělám, že ty emoce, ty finance prostě provázejí jako neskutečným způsobem. A opět je provázejí mnohem víc než nějaká racionalita. Jo? Všichni to známe, kdy prostě klient vůbec nerozumí tomu, kam ukladat své peníze, co, jak ten produkt funguje, co ten produkt vlastně dělá, ale řekněme, že je výborně spokojen s tím produktem. No a neví ani proč, ale protože emočně prostě třeba má strach nebo uh, bojí se, nechce to řešit, tak radši řekněme jako takový film blábol. A to samé jako naopak s tím investováním, že jo? Emočně zainvestuju v době, kdy to je nahoře, protože to vydělává, všichni o tom mluví, jo, už i ta uklízečka mi prodává ty akcie v práci. No a jako správný šťastlivec hnedka trefím nějakou korekci, takže hned jsem minus 15%. No a co udělám? Emočně to vyberu, protože najednou vidím, že přicházím o své jako těžce vydělané peníze. A já ty lidi naprosto chápu. Zase, když si tu hodinovku a řeknu si, vydělávám 500 Kč nebo 300 Kč na hodinu, a teď jsem tady propálil prostě 30 tisíc, tak je to 100 hodin. Je to skoro jeden měsíc z mého života v práci, který jsem teďka ztratil. Jo, ale když to bude najednou 100 000, tak může třeba 3 měsíce mého života v práci. A chápu, že ten člověk prostě jako dostane strach, začne panikařit, ty peníze se vybrat. A je to jenom o tom, aby jsme se byli schopni podívat na fakta a racionálně se dívat na to, jak se ty trhy chovají jaké dlouhém horizontu, jsem se, jako se hodnotit jestli to je správně nastavené, pokud to mám prostě v něčem, co je jako odsouzeno k zániku, tak asi jako to mi, kdybych dneska držel podíl na burze FTX, tak to už může emočně prodat, to už bude asi úplně jedno. A, nebo jako zapomenout heslo, ale, ale, určitě prostě pracovat s tou emocí a dokázat si zase racionálně odůvodit, proč bych to měl vybrat. Jo, a dělat jako nastavit si fakt to zrcadlo, tak mi ho tady před chvilkou Tomáš nastavil, v tom, že prostě proč od argumentací, proč to vybrat a proč to nevybrat. Jo, za mě si to hned v tom úvodu skvěle zmínil, že si myslím, je to o tom rozumět tomu, do čeho člověk investuje a jak se to podkladové aktivum chová. Když tohle se, myslím, na začátku odkomunikuje, proberu se s, klienty, s klientem ty scénáře, které můžou nastat a v průběhu se opakují, tak potom je ta práce za mě mnohem jednodušší. Jo, že je potřeba opravdu, aby klient tomu rozuměl a vůbec úplně nejhorší takový ten scénář, který a, jsem naštěstí nezažil, nebo respektive někteří klienti to chtěli touto cestou vést a to tím způsobem, že mi řekli, a já chci zainvestovat tyhle prostředky a nabídni mi řešení, to nejlepší, co máš, tak jak se to chce, tak jak je to nejlepší, prostě jak by to mělo nejlepší poměr výnosu a rizika, ale víceméně mi neřekli k tomu víc informací, co to, jaký je cíl té investice a podobně a jenom to chtěli, jak to zainvestuju a nechtěli se to dál nějak řešit. Jo? A potom zainvestuj to podle sebe, jo? což mm. když já bych tak třeba udělal, tak samozřejmě tam zapojím nějakou akciovou složku, potom dojde eh, ke, korekci. ke korekci, která k tomu zase neodmyslitelně patří v nějakém eh, dlouholetém horizontu a ten klient je automaticky nespokojen. Přičemž kdyby, home, Jo, což vždycky dělám, je právě vysvětlili si, jak se ty trhy chovají, jak to probíhá a podobně, tak právě je na to mnohem lépe připraven a to si myslím, že je tím klíčem. Jo, jako já s tím naprosto souhlasím, takové to, tak co tam máš teďka v co vydělává. Ano. Jo, nic, nemám nic, jako spořád možná. Přesně tak. Jo, určitě, určitě je důležité si s tím klientem prvně vlastně ustanovit, nebo spíš si říct, jako, co od toho čeká, od té investice, asi to je to nejdůležitější. A ne, za jak dlouho ty peníze bude potřebovat. Přesně. Jo, tam jedině tady tyto dva faktory. To je alfa, omega, jak říkáš, ten čas, vstupuje. té likvidity, ale i jako to, co ten jako trh může dělat. No Spousta poradců se prostě bojí říct klientům, že bude nějaká volatilita, že to bude kolísat. Naopak se diví, že první propad o 5% na klientů žrve, kde mám papír jako k výběru. Jo? Přitom jako možná je třeba fajn toho klienta nastavit, že to není jako lineární křivka, která nám roste. Jo. Jo, to je nejdůležitější si jim uvědomit, že to prostě neroste lineárně, ano. ale skládá se ten výnos okolo 7-8% právě z těch dobrých a špatných let, kdy když se podíváme zpět, tak akcie rostly o 30% a teďka jsou v propadu o 20% a z toho právě se ten výnos potom průměruje. Průměruje, Přesně průměruje. A, to je, a to je prostě to, proč jako jenom ti, co to vlastně vydrží, tak ty peníze nakonec jako vydělají. A je to o tom, že ti, co odejdou prostě brzo, tak to tam nechají tomu. A neefektivnější samozřejmě, pravidelně. <laughs> Tak to je samozřejmě, že jak to nejde takhle říct, protože pokud je dneska milion, tak není pro ně efektivní nechat ležet na běžném účtu nebo spořádku, když mám inflaci 16%, jo. Ale jak říkáš ty, pokud jsou, jsou mladý, jsou taky jsem dneska mladý, jsem, schopný, jsem schopný odkládat nějakou část, větší částku, je to super, protože to proměrování mi prostě trošku sploští tu křivku, jakože nebude tam nebude tak, tak oscilovat. Tak i ta jednorazová částka se dá rozložit do času třeba aspoň do horizontu jasně, roku. Jasně. A tak to už jsme v technických věcech, jako, samozřejmě, jo, ale, ale, nejde to rozložit na 30 let, třeba. To. Já, bych, já bych ještě možná i zdůraznil právě ten emoční jak by, prodej, že i se jak by, často setkávám s tím, že klienti už něco jako mají a myslí si, že za každou cenu prostě z toho jak by, budou mít ten zisk. To že třeba od známého koupili nějaké firemní dluhopisy s nějakou garanci a nechtějí si třeba připustit, že ta firma jako. Na to nemá to potom vyplatit, že jenom platí dividenda a potom, potom to třeba nedopadne, anebo že koupili někdy něco, co se prostě jak by nechtějí připustit vůbec, že to opravdu nebyla jak by dobrá investice. Navážu na Ziggyho, že má pravdu. Jo? Ono to i v podnikání, i v těch investicích zase člověk si musí umět přiznat, že jako ta cesta, na které je špatná, a lepší je, jak říkal náš bývalý kolega, zkratit tu agonii. Na druhou stranu, pokud investuju smysluplně, to znamená, využívám jako na nějaké široké nástroje, ať už jsou to ETF nebo nějaké podílové fondy a tak dále, tak se mi to jako v podstatě jako nestane. Jako neumím, nebo může se to teoreticky asi stát, ale představa, že bych vyhodnotil, že index S&P 500 je prostě jako fakt špatná volba a musím z něho vystoupit. Skoro, že dneska s náma Denis, náš jako investiční specialista, ale myslím si, že to jako je hodně divoký scénář. Samozřejmě, pokud jsem si koupil akcie, byť i jednoho technologického giganta, vezmeme si třeba pár let zpátky Nokia, my s Tomášem si určitě pamatujeme dobu, kdy jako Nokia byla v podstatě jako top hlavní výrobce telefonu a všichni chtěli mít prostě Nokia. To bylo ještě rok 26, 27 a dneska to je firma, která jako už x za telefony nedělá. A je to v podstatě jako by třeba zničení, takhle jako skončil Volkswagen, takže i obrovská firma může jako v podstatě skončit, ale pokud si koupím smysluplný nástroj, tak mě tady to jako nečeká. Takže se tomu, co říkal Ziggy, vyhnu. Jo, no. A doporučuju teda ještě jako takhle, když jsme skončili trošku investic, když mi někdo teda nabízí nějaký produkt, tak jako si aspoň přečíst, co to je. No to většinou je napsané i v těch dokumentech, co vám ten člověk dává, ale jako hodně klientů to nečte. Stačí asi <coughs> si projít ty fact sheety, aby ten člověk měl no. představu, kam ty peníze vůbec putují, kam se investují, ať už právě jako z pohledu odvětví i místa a tak dále. Já jsem teď nemyslel, to máš pravdu, ale já jsem teďka nemyslel, jako do čeho jdou ty peníze, ale co si kupují za nástroj. Protože spousta lidí jako nechápou, že dluhopisy mají garantovaný výnos, ale neseš to kreditní riziko, že zkrachuje ta firma. Víš, jako takhle to myslím, že prostě, uh, abych chápal vůbec, co to je, že dluhopis, že jsem vlastně poskytl úvěr, že jsem jako zjednodušeně mu dal půjčku, která je splatná až na konci. Teď jsem to hodně jako zjednodušil, ale, ale jo, a to je to, co ti lidi nechápu. To samozřejmě, jak to potom je zaměřené z nějakých sektorů a uh, měna, odvětví a tak dále, to je taky super, že to ten klient přečte, ale abych vůbec chápal, jako co to je akcie, nebo co to je dluhopis. Protože ono se to dobře nabízí, je to garantované. No, dluhopis, no, akcie. Když asi někdo řekne, že je akcie garantovaná, tak... Tak já jsem slyšel takové věci v životě, že... Třeba spořící účet. Spořící účet se 7% zhodnocením. Tak teďka bude... to není úplně ne, reálné. No, to bylo v roce dvacet, jako třeba, no. Tak 14. <laughs> Jo, takže, takže určitě vždycky si to jako přečíst a dobrý poradce vám to rád jako vysvětlí, jak to funguje prostě jaké rizika se s tím daným nástrojem spojují. Ale zase jsme u těch emocí, jo, ne, prostě jako pracovat s racionalitou a víme to všichni, protože nikdo z nás, jako kteří tady sedíme, podle mě není jako stoprocentně racionální a všichni děláme uh, neracionální rozhodnutí. Myslím si, že nejbližší nás všechny čeká na vánoční večírku, kdy to nebude operacionální. Takže, takže je jenom důležité u těch financí fakt jako jít po těch faktech a po číslech a ne po emocích. Marek se tady osahává a cítím se celkem nepříjemně. Tak já budu osahovat i tebe teda. Je to tam, nech to tam. Na videu to máme taky. A tak jako co, sebe, láska je důležitá, ne? Jako, čemu se divíte? Tak, hoži, já bych vám rád poděkoval za dnešní diskuzi na téma právě močních nákupů a to je pro dnešní díl všechno a určitě nás sledujte na sociálních sítích, ať už Instagramu, LinkedInu nebo TikToku a budu moc rád, když si nás poslechnete u dalšího dílu. Na Poslyšenou. Poslyšenou. Poslyšenou.